My vás zdravíme tady odtaď z Jablonce. Ahoj, ahoj všichni. Dneska velmi požehnaný den. Zastavili jsme hodně lidí, řekli jsme o Ježíši hodně lidí, hodně lidem. Chtěl bych říct, začít od Janičky, za kterou jsme přijeli se modlit. Ona řekne krátký svědectví. Jo, bylo to super. Mě se ten den hodně mě naplnil. Cítím jakoby u sebe změnu, že Bůh mě chce jako vejst dál a je to super, tenhle ten den jsem se modlila za ruku jednoho člověka a byla uzdravena, a ještě ta bolest odešla a na začátku jsme se modlili za Michala, který ho bolel zub a bolest ve jménu Ježíše odešla. Amen, super. A bylo to moc fajn pro mě. Byla to zkušenost a tenhle ten den si myslím, že mě změnil život a půjdu dál. Amen, pojďme pokračovat, protože to bylo úžasné. To jsme viděli dál. Hned na začátku, když jsme přišli do centra Jablonce, tak tam vyběh pán, kterýho jsme oslovili a měl bolesti zad. Je to tak? Honza, jmenoval se Honza a vlastně po modlitbě za uzdravení mu bolesti odešly a byl uvolněný a my věříme a víme, že to nebyla náhoda. Amen, super. Amen, dneska toho bylo tolik, byl to tak požehnaný den, že Bůh se dotýkal lidí a odcházely bolesti zubů, dorostla i noha, bolesti zad a dělo se toho tolik, že i paní přijala Ježíše do svého života. Bůh prostě jedná, Bůh se dotýká vždycky, když jsme poslušní a jdeme dělat to, co on řekl. Běžte, vkládejte ruce na nemocné, ty se uzdraví, démony vymítejte. A i kdyby jsme cokoliv jedovatýho vypili, tak nám to nijak neublíží. Pozbuzuju každý, kdo chce začít dělat tyhle věci, neboj se a nestyď se a jdi do toho, protože Bůh se přizná. Ty vložíš ruku a Bůh to udělá. Ty jenom řekni, jenom co chceš, aby se stalo. Poruč tý bolesti, hlavy, kolene, nohy, vypadne to. Bůh je živej, stejnej, včera, dnes i na věky. Amen. Můžeme vidět i některé videa, za chvíli si je pustíme a z mnoha těch svědectví, co jsme tady řekli, tak máme natočený. A Bůh ženej prostě Jablonci. A díky, že jsme tady mohli být, byla to dobrá zkušenost, bylo to super. A těšíme se na další cestování do dalších měst. Amen, a tady máme hlavní kameramanku Terinku, jo? Máme hlavní, ahoj, zamáváš, super. Bůh vám ženej a Ježíš je pán. Je to tak? Ježíš je pán. Amen. Ale ve jménu Ježíše Krista vychází. Právě teď. Děkuji, Otče. Amen. Zkus to napisat. Bolí? Bolí ještě víc. Svoboda do těla Krista. Žádná bolest ve jménu Ježíše. Právě teď. Děkuji, Otče. Amen. Bolest odejdi. Bolesti vypadni z těchto věcí ve jménu Ježíše. Amen. Zkus to. Budeš opilej za chvíli, hele, že ještě to ještě bude. Lepší, ne? Trošku, ale lepší. Tak počkej, bude to lepší. Otče, já neberu lepší, ale nejlepší. Ve jménu Ježíše, veškerá zbytková bolesti, ven z těla Krista, právě teď. Kus? Ještě máš půlku piva. Dneska je to zastudilo. Co cítíš? Je to zastudilo, ale že to tak... Žádný studení, žádný chlad ve jménu Ježíše. Veškerá citlivosti, tohle ven. Volnost a svoboda. Děkuji.
Ale. Říkám, že Ježíš mě uzdravil a chce uzdravit vás. On chce přijít do vašeho života. On je živý. Je to dobrý? Je to moje no? Amen. Super. Když se něco stane, tak je to na oslavu Boha. Na oslavu, co Bůh dělá. Jmení Ježíš. Vykazují ochranní bolestí krku právě teď. Veškerý imunitní systém. Funguj tak, jak máš ve jméně Ježíš právě teď. Amen. Cítíte teplo, že? Jestli tam je něco lepšího, jestli to ustoupilo nebo ne. Na rovinu, řekněte ne, jo. Změnilo se něco? Jo, dobře. Jo. To je Ježíš. 100% uzdravení krku ve jméně Ježíš právě teď. Veškeré půjčkání, tak jak máte ve jméně Ježíš. Viry a bakterie, ven ve jméně Ježíš, kterou to těla právě teď máme. Zkuste to, je to lepší? Jo. Ale. Jo. Jaký je problém teda? Pan má pobourat se koleno. Jano? No, chceš pan má s kolenem? Já se omlouvám, já se pohodě, pohodě. Vlož na to koleno ruku. Tady koleno. Levý pravý. Tady. A přikaž tý bolesti, ať odejde ve jménu Ježíše, ať se to obnoví. Pane Ježíši, já přikazuju ve jménu Ježíše, bolesti odejdi právě teď. Amen. Amen. Zkuste se projít. A teď pojďte, zkuste změnu, jestli pocítíte něco. Cítíte nějakou úlevu? Jo, to malinko jo. Jo. Bude to ještě dobrý. Sláva Bohu. Pojď. Pojď, Jany. Počkejte na paní, ona za váma dojede. Jo, já tam dojdu. Cítíte ale změnu, že jo? Jo. A bude to ještě lepší. Tak. Veškerá bolesti vyjdi, koleno buď úplně uzdraveno. Veškerá bolesti vyjdi a buď koleno uzdraveno. Plně a kompletně uzdraveno. Amen. Jméně Ježíš. Ježíš. Amen. Zkuste se projít. Počkejte, zkuste to. Zkuste se projít, zkuste se projít.